Slúchaj, u kamošu a u nich v Anglicku, keď mňa pozvali, tak jo, mám cestavu v Franku, takže... A tu som. Tu som. Mário. A tu sme, tu sme. Vlastne. A sme auto, kemp. Renštá pod Hraloštěm a ukážem vám kemp. Jak to tady vypadá, kemp. Valaška a Valrichta. To je hned vedle tady nějaké občerstvení. Richta, to je no. Valaška Richta. To je hospoda. To je venkovní návštěvníky. To je pro... Je to už je pro kempy, nebo... To je samostatně, víš? Aha. Tady to uděláme samostatně a... On máme občerstvení tady ve druhu. Tam je jako pár lidí. Ale tady můžou chodit lidi venku. Kdo přijde, ten má... A ti nemáš jídlo, ne? Ty si vysvaříte sami, ne? Zajdeme si, nebo si uděláme. Jo, a jo, tady je taky, jo, vlastně. Tady mám, tady taky občerstvení, suvenýry tu máš. Můžete si koupit, když sem přijedete. Ten kemp je totiž celoroční, víš, takže se tady i v zimě ubytovalo. Tady máte, kolik co stojí. Tady si můžete asi půjčit kola, ne? Jo. Nebo? Dá se dokonce koloběžkou dojet i z těch Radegastu s Pustevem. Tak to jo. Oni tam pak tu koloběžku odvezou zpátky. Jo? Mhm. Dobrý. Dá se. Když jdeš na ten, na Pustevny se tomu říká. Pravděpodobně. Tady mají podium, mají vystoupení tady někdy. Jaká zábava. No to tak bývá, většinou víkend. Měl jsi? Bylo, ne, ne, my jsme přijeli a už bylo. Jo? Po. No a tady potom jsou po levé straně chatky, že? Plně vybavené, je tady víc druhů. Něco je i nově postavené. Některé mají sociální zařízení, některé jsou i pro invalidy zařízené, bezbariérové. Některé jsou jenom čistě na bydlení, že? Máš společné sociální zařízení. No a je to tu dělané jako dopravní hřiště, to si děti můžou jezdit, ne? Vidíš, mají jasný značky. Ale podívej, Milane, tu máš krásný popis, jak co, kolo jak vypadá, jak má vypadat, jo? Zvonek, no. Jo? Tak já když jedu na kole, tak většinou helmu nemám, že jo? Ale já už jsem na kole seděl kurník 5 roků, no. Ale ještě to umím. To se nedá zapomenout. Teda údajně, proč se to nedá zapomínat, tak to nevím. Franka, já vás třeba, až budeš mít zase třeba víkend volný, nebo tak vás pozvu k sobě. To bych chcete? Okolí. Točíš to, nebo to máš? Jo, točím to. To zase vypí na chvilku, ne? Nemusíš to pořád. To nemáš kusa všechno. No. I karavani. Můžeš mít své karavany, nebo si přivezeš, přijedeš, ale to musíš mít rezervované, musíš no, mít. Jasný. Jo, to, taky. Pojďme to tady, to není velké, víš? Tam tady jsou už potom místo na stany. Staní, jak říká Franka. Takže tady se dají stanovat. A kolik, že kej skojí to ubytování? Je, to je různé. To bych ti neřekl z hlavy, to by si psal pan Naceník. To nevím z hlavy. Ale třeba ta naše chatka na týden. 12 600. A pro 4, jo? Jo, to je pro 4. A je to se sociálním zařízením, že? Samozřejmě, jako vybavená technická věci. Kromě té televize, ta je naše, tak je tam všecko. Jo. Ne, tak ono tam je potom, co musí někde asi přestoupit ještě. Ale je tam jako rozvětvané. Tu mají společnou kuchyňku asi. Víš, kuchyňku mají. Ale jsou pěkní. No a nahoře jsou teď ještě další chatky. Jo, to ještě kam nahoru. Já točím takového vrešku. Rádi. No a tady potom mají záchody, sociální zařízení. Jo, kaj, co se já vím, že kaj byl ten inspektor, ten krás nový a dával tři vězničky, nebo? Tady hodně dávali, tady to hodně byl vysvět, no prázdninový inspektor, já to mám ještě no. Natočené někde. Vlastně ukavrátem. Tady máte jaký automat a ty pelálky. Na kávu. No. A ty piješ kávu? Ne. Tady ještě se podívejte. Já se s váma loučím.
loučíme se a... Další reportáž bude až do Pašky asi. Tak, si. Těžké na videa. A dávajte lajky, odběry a sledujte kanál Svět kolem nás. Jako vždy, čau.